svou petlu se dokázal prosadit. Útočný faul Adria Baileyho. Hosté hrají se základní pětici 0 Scott Grayson, 4 Gage, 12 Mirkovič, 22 Petrescu a 25 Dimitrijevič. To všechno, že se jedná o rumunský celek, je tam výrazná srbská stopa. Pár má v sestavě hned 4 hráče ze Srbska. Teď ovšem skvělá obrana, kterou předvedl Adamu, a po krásném vypíchnutí otevírá skóre na začátku 3. minuty. Rychle je vyrovnáno, Petrescu srovnal krok. Oba soupeři už mají za sebou první vzájemné utkání. V Temešváru Olomoucko prohrálo 76-85. Hosté se drželi více než poločas, pak ovšem olomoucký celek dokázal podobě odskočit dílemi až na rozdíl 12 bodů a náskok pak udržel. Další dobrý obranný zákrok a Adamu si všechno zopakoval. Amin Adamu je zatím jediným střelcem Olomouce. BK Reston bere 4-2. Teď krátká střela. Nestujícího Scotta Graysona. A teď je tady faul na Dapriho McBriera, který přesto všechno, že byl faulovaným Dimitrijevičem, dokázal srovnat mířidla, takže zaznamenává 2 body. Bude mít navíc ještě k dispozici 1 trestný hod. A Olomoucko může odskočit na rozdíl 5 bodů. V polovině 4. minuty. Dapri McBrier musí proměnit trestný hod. Přesně tak činí, 7-2. Další dobrá obrana Olomoucka, která končí útočným faulem Mirkoviče. Olomoucko dostane příležitost navýšit své vedení. Stále ještě ve 4. minutě první čtvrtiny. McBrier u míče. Těsně bráněný Gajíčem. Nicméně dokázal si poradit, našel Hemfila. 9-2. Hosté se zatím na palubce hledají, věříme, že jim to ještě nějakou dobu vydrží. Protože jinak má Temešvár ve svém středu opravdu velice solidní hráče. A Olomoucko nečeká žádný snadný soupeř v dnešním zápase. McBrier. Fešter zkusí za 3 body. A Lukáš Fešter se nemýlí. 12-2 v polovině 5. minuty. A hostující kouč Dragan Petričevič si bere první oddechový čas.
Takže po tajmu zpátky na palubovku, domácí beze změny. Stavě hostů se poprvé do zápasu s číslem 8 zapojil Igor Kešar. Jedna z největších osobností Temešváru. Bodům to ale zatím nevedlo. Mitrovič zkusil na poslední chvilku na konci časového limitu poměrně dobrou pozici, ale nebyl úspěšný. Teď ovšem rychlá a především účelná kombinace Temešváru. Gajič zaznamenává dva body. Chvosté snižují na 4-12. Teď navíc Scott Grayson krásně zablokoval Dupreeho McBriera. Mohly to být snadné body, ale místo toho se hráč rumunského celku předvedl efektním obraným zákrokem. Teď byl McBrier faulovaný Lukou Mitrovičem. To ovšem ještě před střelou, protože domácí budou rozehrávat. Mostr si počkal na Hemfíla. A domácí zůstanou u míče. Po souboji McBriera s Gajíčem. Domácí poprvé v zápase střídají, odchází Hemfield, na jeho místo přišel Dominik Žák s číslem 22. Hned se dostal k míči. Adamu. Krásný nájezd pod koš. A další dva body hráče Olomoucka. Adamu už je na 6 bodech. A tým BK Redstone stále drží dvouciferné vedení. 14-4. Gajic zkouší další trojku. Ani tentokrát nebyl úspěšný, nicméně hosté dokázali doskočit. A jsou z toho snadné body, o které se postaral Adam Mirkovič. Peštr teď u míče. Bailey zkouší za tři. A Adrio Bailey je úspěšný. Sedmnáct šest po trojice Baileyho. Na konci 7. minuty. Je tady faul. Dupree McBriere, první osobní chyba. Domácí zatím nemají výraznější problémy s fauly. Necelé 3 minuty do konce čtvrtiny. Olomoucko má na svém kontě pouze 2 fauly. Dmitrovič. 2 body z jumpu. Čistá střela jako z učebnice. Dupree McBriere teď šel do těžkého souboje. Porušil pravidlo o krocích. Nenašel recept, jak přelstít Igora Kešara, který má 210 cm a 115 kg. To je opravdu hora pod košem na obou polovinách palubovky. Scott Grayson. Teď už ovšem Mirkovič, který
nakonec našel Kešara, jeho nepřesná střela. A příležitost pro Olomoucko. Braer. Faulovaný. Pavloval Luka Mitrovič. Se střídají, vchází právě Mitrovič a na jeho místo se vrací Dorde Dimitrijevič, který byl v zahajovací sestavě. A vystřídali také domácí. Pavlič Kranc je poprvé na palubovce. Nahradil Lukáše Feštra. A dá mu teď míče. Teď faul po souboji McBriera a Scotta Greissna. Scott Greissen, první osobní chyba, a vzhledem k tomu, že šlo o pátý faul Temešváru v průběhu první čtvrtiny, budou z toho už trestné hody. Dupree McBrier. McBriar proměnil obě šestky, zvyšuje na 19-8. Domácí zatím drží nadějné vedení. Přesto všechno, že teď další body zaznamenal Adam Mirkovič. Teď domácí ztráta, nepřesná přihrávka na Adria Baileyho, dává příležitost Temešváru. Jajíč. Opět klíčový hráč. A útočný faul na McBriera. Pavloval Igor Kešar. Domácí střídají, vrací se Pešter, odchází Adamu a střídají také hosté. V zápasu půjde opět Edvard Petrescu a na střídačku zamířil Igor Kešar. Rozehrávat bude Olomoucko. Lukáš Pešter přešel přes půlící čáru, kombinuje s McBriarem. Tenhle se chystá na zakončení. Sám si doskočil svoji nepřesnou střelu, ale nakonec ani na třetí pokus neuspěl. Už z toho můžou hosté, teď ovšem Adrio Bailey. Blok. Současně s blokem, ale rozhodčí viděli faul. Díky tomu Nikola Gajíč bude házet dva trestné hody. Adrio Bailey odchází střídat, protože to byla jeho druhá osobní chyba. Na konci první čtvrtiny. Druhý faul. Adrio Bailey si to bude muset příště pohlídat. Gajíč proměnil obě šestky, snižuje z pohledu rumunského týmu na 12-19. Běží nám poslední minuta první čtvrtiny. Teď ovšem McBriar si došel pro další end one. Pavloval Dimitrijevič. McBriar ještě jeden trestný hod. Z
zaznamenal svůj 8. bod v utkání. A díky tomu vrací domácím dvouciferné vedení. V závěru čtvrtiny ještě střídají hosté, odchází Scott Grayson. Na jeho místo přišel se šestkou Antonio Asturescu. Backup na postu rozehrávače. Je naprosto otevřená střela pro nového hráče na palubovce, která ovšem končí na obroučce a domácí můžou hrát téměř do konce, je tam rozdíl nějakých 4-5 vteřin. Teď Olomoucka nebude spěchat. I když teď už musí, 3 vteřiny na zakončení. McBrayer! 24-12 a poslední rychlá střela rumunského týmu, o kterou se postaral Dimitrievič, nicméně nebyl úspěšný a proto po 10 minutách utkání 7. kola Alpe Adria Cupu vede Olomoucko nad Temešvárem 20. Začala druhá čtvrtina utkání mezi BK Redstone Olomoucko a Temešvárem v Alpe Adria Cupu. První útok měli k dispozici domácí, ten ovšem skončil nepřesnou přihrávkou, proto jsou tady hosté. Po 10 minutách Olomoucko vede 24-12. Teď ovšem rychlou akci zakončil Dimitrievič. A je to o 10. Žák teď u míče. Krásně si poradil s Igorem Kešarem. Vidíte tam rozdíl nějakých 15 cm a o kilogramech se nemusíme ani bavit. Dominik Žák to udělal nejlépe, jak mohl. Teď je tady rumunská ztráta, za stavu 26-14, půjdou do útoku opět domácí. Adrio Bale, pardon, Dapri McBrayer, tentokrát z toho end one sice nebyl, nicméně domácí hráč byl faulovaný a půjde na trestné hody. Hosté střídají, vrací se Scott Grayson,
střídačku odešel Antonio Nastoresku. Primek Breyer první trestní ho neproměnil. Svítí na tabuli ve chvíli, kdy Dublin McBrayer druhý trestní ho proměnil. Zatím je jediným dvoutříperným střelcem zápasu, nastřádal 11 bodů. A teď blok Hemphilla, který zastavil Kešara. Na druhé straně nepřesná trojka Davida Škrance. A míč je opět na polovině Olomoucka. Roger Hemphill před chvilkou ukázal, jak se brání skála pod kočem. Bohužel se Kesar zápětí dokázal prosadit. Je na 16-27. A teď se dopustil faulu. Nedovoleným způsobem porušil snahu Olomoucka, konkrétně Hemphilla. Domácí mají druhý 14 vteřin. Teď je tady ovšem útočný faul, který byl odpískaný právě Hemphillovi. Ve stavu 16-27. Jdou dopředu hosté z Rumunska. Petrovský teď u míče. Přidal na Dimitrijeviče, teď už Scott Grayson. A ten porušil pravidlo o krocích. Švešter. Našel si prostor na zakončení. Jeho klasická střela ze střední vzdálenosti. Domácí kapitán je na 5 bodech a celkově Olomoucko vede 29-16. Hemphill nedovoleným způsobem zastavil pronikajícího Dimitrijeviče. Podle názoru rozhodčích byl faul ještě před dvojtaktem, proto koš neplatí a hosté budou rozehrávat. Další nepřesný pokus Dimitrijeviče, který ale rozkočil Petrescu. Ten už si pak dokázal poradit. Fešter. Na Hemphilla přihrávka neprošla. Jajč vyříkl míč. A teď další kroky. Další kroky. Tentokrát porušil pravidla Edvard Petrescu. A domáci si berou odechový čas. Zajímavé utkání, přestože se nehraje v žádném strhujícím tempu. Především Olomoucko hraje chytře. Trenér Andy Hipscher má dnes k dispozici pouze 8 hráčů, takže se nedá předpokládat, že by jeho svěřenci běhali bez hlavě nahoru dolů.
ovšem zatím Olomouc to hraje velice účelně. Tak 29-18 ve 14. minutě. To je docela nadějný, i když samozřejmě dokonce přes 26 minut. Strašně dlouhá doba. Salemu upračují výkupu domácí, fyzicí Adamu, Enfield, Trans Pešter a McBrayer. Hodně krkolovná akce Temešváru, která nakonec skončila docela nadějnou střelou z dálky, ale odrazila se o dobroušky vysmule hostujících hráčů. Pešter opět pálí, tentokrát nezamířil přesně. Ford Grayson užil další akci. A teď si Kešar došel pro faul. Přes Davida Škrance se sice neprosadil, ale navázal kontakt. Je to osobní chyba pro Davida Škrance. Kešar se z čáry trestného hodu dokázal po dvou případech prosadit. Temešvár snižuje na 20-29. Ovšem krásná přihrávka Lukáše Peštra znamená, že Roger Hemphill vrací Olomoucku opět dvouciferné vedení 31-20. Na druhé straně ukázal, že umí přesně zacílit Dorde Dimitrijevič. A rychlá odpověď Hemphilla do tři body nebyla přesná. Další faul Davida Škrance, který nedovoleným způsobem zastavil Petreska. Střídají, odchází David Kranz, nastupuje Dominik Žák. Poté budou pokračovat v útoku a Olomouc se dát na další fauly velký pozor, protože hráči BK Reston už mají čtyři osobní chyby ve druhé části utkání. Temešvár mezi tím snížil na 24-31. Olomoucký celek se začíná pomaličku přibližovat k Olomoucku, které chvíle mi vedlo až o 13 bodů. McBrayer. Dva body. A navíc je tady rumunská ztráta.
porušeno pravidlo o krocích. A Primek Brajer už chvilku nevěděl, kterou variantu, která se mu myhla hlavou, využít. Byl to klasický střed myšlenek. Hosté. Od něj nepřesná střela Dmitrijeviče a následný koš Pešara neplatí, protože postující hráč přešlápl, odchází šídat, vrací se Adam Mirkovič. Můžou rozehrát další útočnou akci. Chvíli, kdy vedou 33-24. Adamu. Žák zkouší za tři body. Chyběly centimetry. A je tady šance pro Temešvár. Kordrejcen. Juž Gajič. Ještě vyhodil na Mirkoviče a nakonec domácí přece jen dokázali po braně zabrat a po rychlé akci se prosazuje Dominik Žák. 35-24. Těžké pozice dokázal skórovat Sport Racing. A rychlá odpověď Hemfíla. Domácí trefují další trojku. Hostující trenér už se na to nemohl dívat a bere další odechový čas. Opět můžeme pokračovat, něco málo před dvě minuty do konce prvního poločasu. Další nepřesný střelecký pokus Temešváru z dálky, tentokrát to byl Dodr Dmitrijevič. Přesně toto Olomoucku vyhovuje. Pešter teď zůstal osamocený, nepřesná střela za tři, ale o to se muselo zvedat. Stav 38-26 stále trvá. Kundrej se na druhé straně. Poradil si při nájezdu. Prosadil se přes Hemfíla, který nechtěl riskovat třetí osobní chybu. A teď blok Adama Mirkoviče, který zastavil Lukáše Feštra. Domácího kapitána to byla docela čitelná situace. Si na něj zkušeně počkal,
Navíc jeho zásah tak šikovný, že se ještě stačilo odrazit do domácího kapitána, a proto je to mít pro hosty. Ten Grayson tentokrát zkouší trojku. Další nepřesný pokus. On z toho výběru zálky, nicméně útočný doskok, Tomáše Mitrovič. A ten už zajistil dva body. Proto je Mešvár. A místo bylo s faulem. Takže end one. První osobní chyba pro Lukáše Feštra. Hostující hráč. Může ještě přidat jeden bod. To se nepovedlo. To byla to technická chyba. Takže domácí budou pokračovat v útoku s dostavou 30-38. Nicméně to vše až po oddechovém čase, který si vzal domácí kouč Eddy Hipcher. Oba soupeře zatím trápí především ztráty. Jak ten Mešvár, tak Olomoucko mají na svém kontě 9 ztracených míčů. Je poměrně hodně. Na to, že ještě za sebou nemáme konec prvního poločasu. Ale hraje do karet, že Temešvár netrefuje z dálky. Zde zatím neproměnili ani jeden z 10 střeleckých pokusů za 3 body. Nebrajer. Nepřesný pokus po střele z odskoku. Teď ale Dominik Žák. Krásně. V obraně. Nebyl lenivý, vrátil se skvěle na vlastní polovinu, získal míč, se hosté dokázali rychlý break přerušit, všem útočná akce Olomoucka bude pokračovat. Adamův potíží, ale dokázal se s ní dostat, nicméně potom zahodil příležitost, pušil se do dvou, mnohem vyšší hráčů. A po rychlém breaku se prosazují hosté. Domáci střídají, odešel Žák, vrací se Škranc. Trestné hory pro Adama Mirkoviče. Thank you.
Slováci teď možná lehce na konci poločasu ztratili koncentraci a je to série 8 bodů Temešváru v řadě. Díky tomu Olomouc to vede 38-32. Fauloval nový hráč na palubovce s 15. Láslo Lazar. Fauloval Lukáše Peštra. Ale byl to takový taktický faul, protože hosté i po tomto faulu mají k dispozici ještě jeden bonus. Takže mají 3 fauly za čtvrtinu. Slováci můžou hrát až do konce, Adamo. A je tady další faul. Tentokrát byl jeho autorem Nikola Dajíč. Nedovolil svému soupeři snadný nájezd pod koš. Do konce poločasu 9 vteřin a 2 desetiny. Pešter, Enfio. Máme tady úplný závěr prvního poločasu. Adamu nedokázal zamířit, košem neskončil ani do píhem Fíla. Máme tady konec prvního poločasu, utkání z druhého kola Alpe Adria Cupu mezi BK Redstone Olomoucko a Temešvárem. Po 20 minutách domácí vedou 38-32. Když v závěru poločasu opravdu vypadli na chvilku z konceptu, inkasovali 8 bodů v řadě. Přesto po 20 minutách vedou už z hodníků a my jsme ve druhém poločase navážou na prvních 18 bodů zápasu, kdy na polumoce dominovali. Zhruba za 15 minut se těším na zkušení.
jednou pěkný večer z Olomouce. Jsme zpátky přesně ve chvíli, kdy začíná druhý poločas utkání sedmého kola Alta Adria Cupu mezi BK Resong Olomoucko a rumunským Temešvárem. Po 20 minutách domácí vedou 38-32, což už neplatí, protože se dokázal prosadit Igor Kešar, což je na rozdíl 4 bodů. Domácí v průběhu druhé čtvrtiny vedli až o 13 bodů. Zde se ale nebezpečně přibližují. Připomínám, že stejný týmu v prvním poločase vůbec musela střelba z dálky. Zavodili 10 střel za 3 body. A platí to také. Po dalších bodech v Rumunu byla to hodně dlouhá dvojka, kterou se postaral Mitrovič. Nicméně Temešvár nepřijel do Olomouce přiblížet domácímu vítězství a určitě se popere o to, aby výsledek otočil. Mezitím se sedmým bodem v zápase připomenul Lukáš Pešter. A teď už hosté trefují první pokus za 3 body. Nikola Gajič. A další body Temešváru, který snižuje na 41-42. Domácí si berou oddechový čas. Rychle reagoval na horší vstup do třetí čtvrtiny, to už jsme na polubovce, tam pochopitelně Těšár, zároveň je tam 12. Adam Lukovič, dvou pod Drejsem. Startovala celé utkání. Gajič. Temešvár poprvé vede ve 23. minutě. Okamžiky zápasu ukazují, že hráči Temešváru
správné tempo. Měnili svůj druhý pokus za 3 body. Vedou 46-44. Asi ale můžou odpovědět. Adamu. Tam šel do těžkého samostatného nájezdu. Hodně nepřesný pokus Fischera. Dobrý break, který mu zastavili. Více výprovní rychlou nohou. Nebylo, je tady postupný útok Mavdrajer, zkouší za 3 body. A také on trefuje. Capri Mavdrajer je na 16 bodech a Olomoucko díky tomu opět vede. Tuto doskoku nepřesné střely Mitroviče zapisuje 2 body. Měchovič. Nám skore přelevá ze strany na stranu. Ukáče Strujniče. Vrací minimální náskok po Olomoucku. 49-48. 25. minutě. Luka Mitrovič teď ukázal, jak snadno se dá dojít až do koše. Napíše 50. bod Temešváru. Tam děkuji, když se nám třetí čtvrtina dostala do své druhé poloviny. Teď nepřesná přihrávka Feštra, kterou trestá Nikola Gajíč. Rychle zpátky, protože Adamu bude házet 2 trestné hody po faulu Nikoli Gajíče. Nikola Gajíče poměrně nenápadně už dostal na 11 bodů. Adamov proměnil jeden trestný hod, domácí střídají, vrací se Žáka Škránc, odchází Hemphill a Fešter. Vidíme, zda se sestavu Olomoucka podaří opisličit patřičně, domácí prohrávají 50-52. Fešár. Přes dobrou obranu Mavdrajera se dostal faulu. Ovšem nebyla to střela. Hostující hráč se sice diví, ale evidentně přihrával do rohu hřiště. Nejednalo se o zakončení, takže díky tomu se budou rozehrávat. Přišel opět do míče. Zraní Adamu. Zásah Dominika Žáka přerušil útočnou akci hostujícího výběru. 6 vteřin má Temešvár na zakončení. Dobře,
Bailey zjistil přihrávku a vhazování se bude opakovat. Teď Olomouc to velice dobře bránilo. Hosté měli problém vůbec vhodit míč do hry. Pískán faul, kterého se dopustil David Kranz. Díky tomu si hosté pomohli, budou mít na zakončení 14 vteřin. Tu se Mekár vyhodil bez větších problémů. A další faul, který viděli rozhodčí, Duffy McBrayer a Scott Grayson tentokrát už jde na trestné hody. Taková neurovnaná pasáž. Scott Grayson na poprvé úspěšný. Zápětí přidal také druhý trestný hod. 50-54. Už jen Duffy McBrayer je při střelecké kuti. Třetí, možná čtvrtý end one. Olomoucko snižuje na 52-54. Duffy McBrayer bude mít ještě jeden trestný hod. Byl to již devátý získaný faul domácího hráče. Opravdu hraje zajímavý zápas. 19 bodů, 9 získaných faulů. K tomu tři asistence, pěkné čísla. 53-54. Ovšem, Mitrovic trefuje další trojku. Vrací Temešváru náskok tří bodů. Duffy McBrayer. Dostal se přes hranici 20 bodů, je na 21. Díky jeho příspěvku domácí drží relativně vyrovnaný stav, prohrávají pouze o 2 body, 55-57. Ten Mitrovic, ten je při střelecké chuti, tentokrát ovšem přestřelil. A útočný faul, kterého se dopouští Adam Mirkovič, znamená, že do útoku půjde Olomoucko. Ovšem porušeno pravidlo o krocích. Takové ztráty zamrzí ve chvíli, kdy Olomoucko mohlo srovnat krok, přichází ztráta. A naopak jsou to hosté, kteří můžou skórovat. A daří se jim to. Laszlo Lazar. Jo, příliš moc prostoru. Nepřesná střela Baileyho. A hosté mají další příležitost. Lazar opět. Zakončení nakonec si vše rozmyslel a Gajič pálí další trojku.
Domácím se v tuto chvíli nedaří. Teď Adamu naprosto zbytečná ztráta. Vůbec jej nenapadlo, že Scott Grayson může nějakým způsobem obtěžovat. Toto byla hloupost, která domácí může mrzet a rázem jsou to hosté, kteří můžou minutu a půl před koncem třetí čtvrtiny odskočit na dvouciferný rozdíl. Je to tady. 55-65. Teď odpovídá Dominik Žák, který dopíkl nepřesnou trojku Davida Škrance. Zmeně nápor Temešváru je hodně nepříjemný. Nepřesná střela, kterou vyslal Scott Grayson a faul Gajíček. Dva trestné hody. Domácí snižují na 58-65, necelá minuta do konce třetí čtvrtiny. Teď by Olomoucko potřebovalo ubránit a ještě přidat do konce této periody nějaký bodík, aby jim utkání nezačalo lehce ujíždět. Nicméně míč mají hosté. Mitrovic zkouší za tři, nepřesná střela. Domácí mají šanci ke korekci výsledku. Bailey. Promarněná příležitost, jinak se to říct nedá. A naopak poslední střelu čtvrtiny mají hosté. A jsou přesní. Dimitrijevič, tři body. Máme tady konec třetí čtvrtiny, kterou ovládli hosté a díky tomu 10 minut před koncem Temešvár vede v Olomouci 68-58. Thank you.
Je před námi závěrečná čtvrtina utkání sedmého kola Alpe Adria Cupu mezi BK Redstone Olomouckou a rumunským Temešvárem po 30 minutách. Hosté vedou 68-58, v tuto chvíli jsou blíž k vítězství, které by jim pojistilo vedení ve skupině B evropské soutěže. Teď Aramu porušil pravidlo o krocích. Koncepce domácího týmu se v posledních minutách trošku rozpadla. Se chyby a individuální pokusy často nemají velkou šanci na úspěch. Temešvár vede 70-58 a jeho hráči se naopak prezentují velice kolektivním výkonem, ve kterém dříve nebo později individuality vyskočí, jako v tomto případě Dimitrijevič, který trefil další trojku 58-73. A tento kolik dokázal odpovědět Adamu. Usměvavá ztráta, které se dopustil Scott Grayson, sám si přehazoval míč z ruky do ruky, až nezvládl přihrávku mezi levou a pravou a byl to out. Díky tomu míče Olomoucko ve chvíli, kdy poté vedou o 13 bodů. Ovšem ještě není konec, Lukáš Fešter rozjíždí další útočnou akci Olomoucka, Bailey, McBrayer. By to mohl zkusit, je na 22 bodech dnes. Víto něj zkusil trojku Hemphill, ale byl to airball. Na druhé straně Lazar, snadné dva body. V těchto pasážích je zkrátka Temešvár lepší. Navíc jeho hráči opravdu nejsou leniví v obraně. Také proto získali další míč po nepřesném zakončení Hemphilla. A mají opět příležitost natáhnout svůj náskok. Ten na palubovce ovšem zůstal. Adamu, pokud se nepletu, ano. Takže na titáno střídání na polubuku půjde David Kranz. Vytřídali také hosté. Vrátil se Gajič, odešel Scott Grayson. Myslím, to není tak důležité, jako spíš situace domácím Aminem Adamuem, který se opravdu jenom obtížně zvedá. Vypadá to na pokroumané pravé koleno. To nebude nic vážného. Adamu míří rovnou do
pro tribuny, kde mají domácí mateřský kout a také šatnu. Věřme, že to bude nějaké lehčí zranění. Nicméně, pojďme zpět do zápasu. Dva nepřesné pokusy. Temešváru. Znamenají, že ztráta Olomoucka nenarostla. Tým BK Redstone přesto aktuálně ztrácí 15 bodů. Té vedou 75-60 a Olomouc to opravdu musí zabrat. Pešter ale přišel o míč. Je tady opět Temešvár, Gajič. Pomalil. Útok rumunského výběru. Dmitrijevič teď také nikam nespěchá. Nakonec zvolil čelu z dálky. Ta sice byla nepřesná, ale je tady další domácí ztráta. Hned první přihrávka nebyla dobrá. A teď je tady faul. Fauloval Lukáš Pešter. Poté střídají, odešel Lazar, vrátil se Kešar. Jména na postu centra. Faul McBriera na Kešara. Čtvrtá osobní chyba pro nejlepšího střelce celého zápasu. McBrier zaznamenal 22 bodů. Domácí mají dva dvoučiperné střelce. Hosté už mají 4 takové hráče. Teď útočný faul Mirkoviče. Necelých 6 minut do konce zápasu. Dobře bránili, prakticky přinutili Hemfila neúplně optimální střele. Tak si pohlídali útočný doskok a sami ukazují, jak je to v útoku jednoduché. Dmitrijevič další dva body, stav 60-77. Domácí si berou další odechový čas.
konce čtvrtiny, 5 minut a 17 vteřin. Domácí se budou snažit ještě předtutí zdramatizovat. Z 5000 Franz, Pešter, McBrayer, Hemphill a Bailey. Oni ale vypadají, že jsou ve velké pohodě a bude to hodně těžké. Ten pokus Baileyho dává Temefáru další příležitost k zakončení. Zdaný doskok McBrayera. Akce končí faulem na Stureska, který se dostal na palubu po oddechovém čase. Teď hodně snadná pozice pro Hemphilla, který byl sám pod tušem, že to nedokázal přesně zakončit. Všechno vypadá, že poslední minuty diriguje Temešvár, a to i přesto, že teď McBrayer zapisuje 24. bod ve svých osobních statistik. Hráči Temešváru kontrolují průběh zápasu, to je evidentní, a navíc to vypadá, že domácí ani nemají nějaké síly na závěrečný nápor. Teď stál Davida Škrance. On se střídají, vrací se Mitrovič a Petrescu. Kišar a Dimitrijevič. Trestné hody je házet Mirkovič. Prohrávají domácí 3,5 minuty před rovnou si říct koncem zápasu. Budeme k Brayer. Přidal další dva body. Ale k tomu, aby utkání dospělo do nějaké dramatické koncovky, by hráči Temešváru museli skolabovat. McBrayer zastavený nedovoleným způsobem. Byl to čtvrtý faul Temešváru ve čtvrté čtvrtině. Domácí budou hazovat. David Kranz, otevřená trojka. 67-79. Tak trošička naděje přece jen existuje. Hosté si berou oddechový čas. Olomoucko prohrává 67-79, rozdíl 12 bodů. 9:47 do konce čtvrtiny. Dále dost času. Uvidíme.
utkání 7. kola Alpe Adria Cupu se nám míří do svého finále. Utkání BK Redstone Olomoucko Temešvár, vedou hosté 79-67. Do konce zápasu 2 3/4 minuty v tuto chvíli. U nich je hosté. A teď... Teď si troufnu říct, že nám rozhodčí pomohli. Protože míč skončil v autu a podle názoru sudích pokračují hráči BK Redstone. Uvidíme, jak jsou to příležitosti naloží. Lukáš Fešteru míče. Zkouší za 3 body, nepřesný střelecký pokus, který hosté stahují ze vzduchu. Gajíč společně se Scottem Greisnem pohlídali obraný doskok. Tomičovat tak drží dvouciferné vedení a asi ještě můžou pojistit, protože po faulu Dominika Žáka budou hosté pokračovat v útoku necelé 2 minuty do konce čtvrté čtvrtiny. Tady se vám hlídá čas. A ještě dokáže zakončit. Další nepřesvědčivé rozhodnutí sudí, po kterém přece jen Olomoucko bude mít míč ve svém držení, ale ještě se neúprostně kráčí. 67-79, McBrayeru míče, jde do rychlého zakončení, tentokrát neuspěl, Bailey, útočný doskok, nepřesná trojka Feštra. Greisen společně s Gajíčem šetří čas. Gajíč navíc trefuje další body. To se vedou 81-67 a v tuto chvíli začíná poslední minuta zápasu. A Gajíč po domácí nepřesnosti v útoku další body nepřidal. Ani Scott Grayson ne. Na druhé straně boduje až Bailey. 69-81, ale to už je pozdě. To už je pozdě. Utkání už se bude jenom dohrávat. Krátká střela Mitroviče. Tam je Fautu. Domácí ještě budou střídat. Jan Germolenský nastupuje poprvé do zápasu. Odešel Duffy McBrayer. 24 vteřin do konce utkání. Tak, ještě tady máme poslední 2 body dnešního zápasu. Adrio Bailey upravuje na 71-81.
utkání Alpe Adria Cupu nám končí. Olomoucko v prvním poločase drželo svého soupeře na dvouciferném rozdílu, po přestávce dokonce vedlo o 13 bodů, ale pak se hosté pořádně rozjeli, zlepšili střelbu z dálky, nakonec měli 5 dvouciferných střelců a výhrou 81-71 si pojistili vedení v tabulce a přiblížili se vítězství ve skupině B a postupu do Final Four evropské soutěže. Domácí zdaleka nejsou ze hry, o druhé postupové místo budou bojovat v dalších zápasech. Věřme, že se jim bude dařit lépe, to je pro tuto chvíli z Olomouce vše. Pěkný zbytek večera.